Pražské zastupitelstvo zasedlo v novém složení, a to navzdory tomu, že stále není jasné, kdo po volbách metropoli povede. Spor je totiž mezi koalicí Spolu a Piráty. Dosavadní primátor uzavřel alianci s uskupením Praha sobě, kdežto vítězná trojkoalice chce Prahu vést na vládním půdorysu. Noví zastupitelé, ale bez nového primátora. Jedno z posledních měst, které nemá nové vedení po volbách, je paradoxně to hlavní. Koaliční vyjednávání se neposunula ani na dnešní ustavující schůzi. Největší problém dohodnout se je problém dohodnout se s Piráty, protože my preferujeme koalici, která kopíruje vládní koalici, protože se domníváme, že by to bylo pro Prahu velmi výhodné. Jenže Piráti chtějí koalici se stávajícím partnerem Prahou sobě. Uzavřeli alianci, což je zase v rozporu s tím, co chce vítězné Spolu. Opravdu nechápu, proč teď koalice Spolu tvrdí, že Praha sobě pro ně není akceptovatelná, když i do médií se vyjadřovali tak, že je to možný koaliční partner. Myslím, že to je situace, v které všichni budou muset trošku ustoupit a ty jednání podle mě teď po tomhletom úvodním zastupitelstvu naberou jako rychlejší grády. Většinu by získalo i spojení Spolu s hnutím ANO, to ale zatím aktivně s nikým nevyjednává. Trojkoalice ale nabídlo podporu při menšinovém vládnutí. My jsme skončili druzí na pásce, respektujeme, byť nesouhlasíme s tím, že se primárně vedou koaliční jednání na vládním půdorysu, nikoliv na obsahovém půdorysu. Ustavující schůze by měla pokračovat 24. listopadu. Zastupitelé doufají, že do té doby už bude o novém vedení metropole jasno. Jan Socha, CNN, Prima News.